Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa a tohle video bude The What Hard Race Game 4, druhý part. Ano, všem vám upozorňuji, že tam budu obsahovat vulgarizmy, ano. A ještě jedna věc, že se vám omlouvám za to, že to nebudu stříhat tolik, ale co se dá dělat. A ještě jedna věc. Už nebudu mít žádný, jakože, jak to říct, já nevím, jako co jsem tam měl v prostě, v těch videích. A ještě jednu věc vám chci říct a poslední, že YouTube mi poslal jakože stížnost na video Hockey Stars, na to, že jsem tam používal písničku Draft By, která se nemá objevovat nikde. A nedalo mi jako nic, že to mám smazat, ale mám jeho napomenutí, takže když nebudu dávat nějaký neznámý, teď se budu koukat i na autorský práva, tak užijte si video a zatím čus. Čus lidi, já vás vítám u tohoto videa a tohle video bude pokračování hry. Ani nevím, The World Hardest Game 4. Ano, když si říkáte, kde to jsi? Ano, já jsem hrál, jo, natáčel jsem to. A já jsem to natáčel na Fast Capture, ne na MP4. Proto mi to natáčelo jenom zvuk, což mě docela naštvalo a musel jsem s tím něco udělat, ale já nevěděl co. A projdu se zpátky, ach jo. A to právě byl ten problém, že prostě se mi to smazalo. Jsem si to smazal a musíme začínat od toho. Minule jsme skončili v pravé straně, neměl jsem ani chuť prostě s váma neříct ani ahoj, protože jsem měl takový nervy, prostě, že já ani nevím. Že bych se ani nechtěl vědět, co jsem měl za nervy. A teď budu mít znovu nervy, ale říkám vám, že teď budou kvalitnější videa. A teď si říkáte, co konečně? No tak ale ne o hodně. Třeba pojedu na 60 fps nebo na 30 fps, uvidíme. Jedu vždycky na 17 nebo na kolik, protože se mi to strašně potom lagne, ale a mám i novej, jak se to jmenuje. Já teď nevím, jak se tomu říká. Já teď fakt nevím, jak se tomu říká. Grafikátor, nebo já nevím. Sorry. Jestli víte. Prostě obsahuje audio a je tam napsané něco jako graphics. Ach jo, to nejde, ale. Už mám nervy. Jak jsem to měl? To je trápení 2011. Ne! Kurva. Úplně to. Jo! OK, tak tohle už nebude, jo.
Já jsem se nechala asi řídit tím instinktem. Čus! Počkat, tak to ti nedrvám, no to je no. OK. Se musíme jít zabít. OK, tak teď to bude o hodně těžší. Ach jo. Pane bože. Co jsem ti udělal? Pane bože. Yes. Nebudu to riskovat. Teď musím tady hardit. Já jsem zase naspal, tak... Ach jo. Počkat, to je první level? Děláte si ze mě první level A? Počkat, já jsem myslel, že jsem blížím ke konci. A on je to teprve první level? No tak to ne. To si ze mě udělá jako koko. Víte co? Ty vole, ty jsi takový čurák, to je červená kostička. Hnusná. Haha. Ty vole. Tenhle je největší záchrana. Bez toho ledu jsem úplně na hraně. Ty vole! Kurva! To nejde. To nejde. Víte, první level. Tohle jsme všechno prošli. Ano, to piču. Je tam jenom jeden level? Nebo hraju teprve první level? Jako to už je trošku autizonovýho levelu. Trošku málo autizon. Ty vole, ty jsi takový patraný autista. Autisti. Zase co? Mobil jak pípá hnusně. Se mi to tak nelíbí. Chtěl mám chuť zemřít. Já nevím ani jak dlouho natáčíme, ale prostě já mě už se nechce do toho. Stříhání mi vždycky dá náladu nějakou. Vždycky, když stříhám, tak mám dobrou náladu. A dneska nestříhám. Dneska nebudu stříhat až tolik. Dneska se budu spíš soustředit na to, abych... To dneska, jo, to upozornění je, že dneska se nebudu soustředit na stříhání. Si potřebuji odpočinout, takže... On teď říkáte, udělejte jiný den, já nemůžu, protože jedu na dovolenou na 2 týdny, jako. A to je to je docela dost a právě mě to nejde, já to nechci přetáť a já jedu zítra, přímo zítra, chápete to? Ty vole, tohle není Assassin's Creed, ach jo. Já nevím, co to je ani, to je nějaký The World Hardest Game. Měl to napsat, že to je ještě Impossible, ale už je to
A už je ten název už i tak impossible. Ty vole, ty taky na hovno úplně. Tak byste mohli dát nějakou vodu, nebo já nevím, to by bylo chytřejší teda od vás. Já nevím ani, kdo to založil. Nebo že mám chuť udělat drunk stream a opít se zabít se. Ty! Jsem tu. Čus. OK, tak tady si to uložíme. Dobré. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, koment a při video. Zatím čau. Jsem si něco nového a mám nový fotoeditor.